Rychlá móda, fast fashion. Oblékání se je naše každodenní aktivita, kdy zahalujeme naše těla, abychom potlačili stud a zároveň je ochránili před nepříznivými vnějšími vlivy. Je to proces, který se v čase nijak výrazně nevyvíjí. Oblékáme se v první řadě kvůli morálce a kvůli tomu, aby nám nebyla zima. Ze stejných důvodů se oblékala i vaše babička a babička její babičky. Kromě funkce ochranné, má ale oděv i funkci estetickou. A právě tato funkce dala vzniknout módě a celému módnímu průmyslu, který se naopak v čase mění, a to velmi výrazně. Schopnost líbit se prostřednictvím oděvu se ve společnosti velmi rychle ujala. Byly doby, kdy oděv určoval společenský status jednotlivce. Móda byla výdobytkem bohatších vrstev, která si nechávala šít oděvy na míru. Nižší třídy byly odkázány na lidovou tvořivost nebo na to, co se podědilo. Šicí stroj patřil k povinné výbavě každé domácnosti. Lpělo se na propracovaných, kvalitně zkonstruovaných střizích, používaly se kvalitní látky. Oblékání bylo navíc svázáno velmi pevnými pravidly, která určovala, co se nosí a kam. Prostě žádný džíny v divadle. Na špacír, za hranice módních předpisů, se móda vydala ruku v ruce s hnutím hippies. 60. a 70. léta jsou obecně spojována s výrazným společenským uvolněním, které se významně promítlo i do obsahu našich skříní. Nenadarmo se říká, že móda je odrazem doby. A tak se oděv stal symbolem nespoutanosti a individuálních projevů jednotlivce. Vysoká móda a s ní spojená vysoká krejčovina ustoupily do pozadí na úkor jednoduchého, mladistvého a hlavně dostupnějšího oblečení. Neb není žádný překvapením, že kalhoty sportovního střihu zatíží naši peněženku méně než na míru střižený oblek. Do slovníků tak vstoupil nový pojem – volnočasová móda. Začaly vznikat první konfekce, zákazník byl nadšen a šití doma se postupně přestalo vyplácet. Zpočátku byly na trhu k mání každý rok pouze 2 kolekce – jaro-léto a podzim-zima. Jenže s jídlem rostla chuť a tak značky vehementně pátraly potom, jak přitáhnout pozornost zákazníků i v meziobdobí, což nakrásně vyřešily kolekce mezisezonní a zabouřlivých ovací spotřebitelů se prodlevy v uvedení nového zboží dále zkracovaly. Až do doby dnešního extrému. Více jak 50 mikrokolekcí za rok. Skutečnost, kdy je zboží do obchodů naskladňováno každý týden, však vytváří obrovský tlak. Na ty, kteří oblečení šijí, i na ty, kteří ho kupují. Neustálý přísun a nepřetržitá obměna nového zboží ve vás totiž vytváří pocit nutnosti okamžitě koupit. Nemáte možnost si nákup kdo ví jak rozmýšlet, protože při příští návštěvě obchodu už bude vámi vyhlídnutý oděv pravděpodobně nahrazen něčím jiným. A tak nakupujete jako o závod a stáváte se loutkou oděvních řetězců, které ve vás díky nikdy nekončícím slevám živí pocit, že je to vlastně děsně bezva věc. Mít možnost pořídit spoustu oblečení za pakatel. A výsledek? Skříň narvaná k prasknutí, u které každý ráno zoufale přešlapujete, protože stejně nemáte co na sebe. A tak chvátáte do obchodu a svoji momentální frustraci toužíte s okamžitou platností vyřešit. Prostě si musíte něco koupit. A že potřebujete nový kalhoty? Tak proč si domů společně s nimi odnášíte i další 2 trička, mikinu a navíc plavky, i když už je po sezóně? Že to bylo ve slevě a že jste to tam nemohli nechat? Vítejte v začarovaném světě rychlé módy. Informační okénko. Fast fashion je termín, který charakterizuje levnou a dostupnou módu, jež vzniká přenesením nejnovějších trendů ze světových přehlídkových mol do obchodu s běžnou konfekcí za co nejkratší možný čas. Poprvé se toto spojení objevilo v deníku The New York Times, který na začátku roku 1990 informoval o vstupu oděvní firmy Zara na newyorský trh a přibližoval fungování značky, která byla schopna dostat modely z přehlídek do svých obchodů za 2 týdny. Největším oděvním hráčem na poli rychlé módy je v současné době z hlediska počtu obchodů skupina Inditex. Z hlediska obratu se pak jedná o skupinu Hennes a Mauritz, známou pod zkratkou H&M, která v posledním fiskálním roce předběhla skupinu Inditex o několik stovek milionů dolarů. Počet obchodů jednotlivých značek spadajících pod skupinu Inditex. Zara 2266 obchodů, Pullenberg 986, Massimo Dutti 781, Berška 1102, Stradivarius 1024, Oysho 672, Zara Home 587. V roce 2017 plánovala skupina Inditex otevřít 450 až 500 nových obchodů. V rámci této expanze došlo ke zvětšení prodejních ploch přibližně 200 stávajících obchodů. V roce 2018 plánuje skupina Hennes a Mauritz vstoupit na nové trhy Uruguay a Ukrajinu. Multifiber Arrangement. Smlouva z roku 1973, která regulovala trh s textilem a oděvy a chránila výrobce z Evropy a Spojených států amerických před levným zbožím z rozvojových zemí. Smlouvou bylo přesně stanoveno, jaké množství je ta která rozvojová země oprávněna vyvést na trh zemí vyspělých. V momentě, kdy v rozvojové zemi došlo k naplnění kvóty, oděvní firma přesunula svoji výrobu jinam. Velké země, jako je Čína, totiž měly nižší kvóty než státy jako Bangladéš nebo Kambodža. Textilní a oděvní průmysl se tak mohl rozvíjet i v nejzaostalejších částech světa. MFA má proto výrazný podíl na současném rozmístění světového oděvního průmyslu. V roce 1995 Multifiber Arrangement nahradila dohoda o textilu a oděvech, která upravovala postupné rušení dovozních kvót. K jejich úplnému zrušení došlo koncem roku 2005. Od 1. 1. 2006 je trh s textilem a oděvy liberalizován.